Among Trees. Je to pre-alpha, předběžný přístup na Epic Game Store. Je to survival hra, když bych to chtěl úplně nejjednodušeji asi někomu popsat, tak je to The Long Dark. A kdybych to chtěl úplně nejjednodušeji popsat někomu, kdo nezná The Long Dark, tak je to seš v lese a přežij. Žer houby a bobule, postav si chajdu a nenech se sežrat medvědem. Co v té hře je teďka, tak je tohle. A to my si můžeme vybrat herní mod, a buď to standardní, anebo Zen. Zen je teda takový, že nás tam nečeká v podstatě asi žádné nebezpečí, protože aktuálně jsou tam dvě nebezpečí, jedním z nich je medvěd a druhým z nich je noc. A noc je jenom jakoby ve stylu jako zalez do chajdy nebo umrzneš. A standardní, tam už jsou nějaké divoké bestie, které vás můžou napadnout. Tři obtížnosti, easy, normal, hard, zkusíme hard, já nemám nahráno, jo, ještě, tak uvidíme, no. Among Trees. Mezi těmi stromy se probudíte. Můžeme sbírat věci různě na zemi. Klasika. Máme svůj inventář. Našli jsme nějaký klacíky. Máme tady i nějaké oblečení. Nevím, jestli tady... Jo, myslím, že se dá něco šít. Už se dá něco ušít. A zatím si nazbíráme tady pár věcí. Máme tu houby. Zpočátku náš asi nejběžnější zdroj potravy. Myslím, že potřebujeme 10 klacíků a 5 prken. Všechno, co potřebujeme k opravě té chajdy, by mělo být tady hnedka vedle. Vpravo dole máme pár takových základních ukazatelů. Nahoře hlad, vlevo teplota, vpravo únava a dole zdraví. To už jsem zjistil na vlastní kůži, na vlastní herní kůži, je, že můžete krvácet a můžete mrznout, když zůstanete v noci příliš dlouho venku. Žízeň tu zatím není, ta se plánuje teda až někdy na podzim, myslím, že. Pití a vodu a takovýhle další věci se starat nemusíte. Je tu teda, asi logicky z toho vyplývá i, že tu je denní noční cyklus. Oni jsou tady rozděleni na čtyři denní doby. Úsvit, asi jako den, pak západ slunce a pak noc. Tak, máme všechno, co potřebujeme, dokonce ještě o něco víc, tak to postavíme. Tím pádem jsme si odemkli chatu. V ní můžeme spát, v ní můžeme ukládat naši hru a máme zde nějaký sklad taky. A navíc tu chatu můžeme rozšiřovat, můžeme postavit kuchyň, můžeme postavit nějakou dílnu a můžeme postavit skladiště. To je paráda, takhle vypadá naše chajda. Vizuálně ta hra vypadá úplně superově. Tak, tady můžeme spát, tady máme skladiště, tam můžeme dát všechny tyhle ty věci. Houby si necháme, potřebujeme jíst. Tady můžeme prostředním tlačítkem si zobrazit, co nám to udělá, když to sežereme. Nebo co to vůbec jako dělá celkově. Který jídlo se nedá jíst syrový, třeba jako tahle ta řepa. Tu musíme uvařit. Ta nás i trošku zahřeje. Tady máme další rozšíření. Tady můžeme udělat teda půdu. Sklad. Na to budeme potřebovat 28 prken. 2 ocelové dráty a 4 hřebíky. Tady budeme potřebovat 12 prken, 3 dráty ocelové a nějaký mech. Mech. Dobrá izolace. Takže tohle si myslím, že je místo, s kterou můžeme postavit relativně rychle. Nebo nejdřív. Já mám takový pocit, že tudy bychom měli se dostat k takovému prostoru, kde se dají nazbírat prkna. Hra mimochodem vypadá absolutně jako úžasně. Tohle to je... Ten vizuál je moc pěkný, se mi strašně líbí. Ha, šli jsme nějaký starý hadry, semínka a lano. Tady musíme to vypáčit, musíme mít šperhák nějaký. Musíte najít návod, musíte najít blueprint někde na mapě. A ten vás naučí, jak dělat sekeru, ten vás naučí, jak dělat šperhák a určitě i nějaký další super duper věci. Tady jsme to, myslím, že všechno tak nějak jako dodělali. Kolik se nám tam zbylo? Jedno prkno nám zbylo, že jo, v chatce. Máme 7, takže ještě 4 potřebujeme prkna. Ty zvířata jsou tu... Tak jsem říkal, když počítám ptáky, tak 3. A nějaký zajíc. Viděl jsem jelena. A viděl jsem hodně zblízka i medvěda. Jako hodně zblízka. Jakože Leonardo DiCaprio zblízka. Ta paleta barev tady je absolutně jako... krásný. To je... Ten vizuál, no. Ten vizuál, to je něco, co mě na té hře zaujalo. Se pak sice dozvíte, že ta hra je téměř jako v plenkách. Téměř, ona je v plenkách. Ale
prostě je to krásný, no. No, nepotkáte tady žádného zombíka. Včely tu jsou. To je vlastně, oni chtějí přidat to včelařství, že jo. Co se stane, když ve hře zemřeš, načte se ti to od posledního saveu. Teda aspoň zatím teďka. Nevím, že jo, co budou plánovat dál, ale já jsem vykrvácel, jsem si hrál chvilku odpoledne, tak jsem vykrvácel, mě napadl medvěd, nakrvácel jsem a šlo načíst prostě poslední save. Jo, už mrzdeme, aha. Ty vole, já bych měl asi přidat, co? Já umřu teďka. Počkej, já nemůžu umřít. Teďka ještě ne. Tak, už se teplota trošku zvedá možná. Budeme spinkat. Pryč. A mech taky pryč. OK. Tak, nemáme nic. Máme trošku hladík. A půjdeme, vydáme se jiným směrem teďka. Protože tělo z těch takových těch mítinek, jaký jsme teďka našli, je tady víc. U něj se objeví takový otazník, který se postupně doplňuje, když vás zahlídne. A když vás zahlídne, jakože vás zahlídl, tak... Čau. Jako, nezabije vás hnedka, ale neutečem. Jako, můžete utíkat, ale... Smůla. Rozhodně by mohlo být zajímavý, kdyby se tady střídalo roční období. To by bylo taky super. Našli jsme tady plánek. Plánek pro šperhák. Lockpick blueprint. A tady už by měla být naše chajda. Hej! To už máme všechno, ne? Myslím, že jo. Dva jenom. Aha, ok, dva ty mechy. Dobrá. Tak. Můžeme vyrábět nástroje. Mám teda upřímně furt tendenci tady někde najít krp, hodí tam poleno a zapálit to, aby tady nebyla zima v té hatce, ale... my můžeme vyrábět ty věci. OK. Tak, všechno máme víceméně zamknutý. Můžeme mapu. Mapu potřebujeme ty starý hadry a bobule. Jo, inkous možná. Co potřebujeme na sekeru? Sekeru můžeme udělat rovnou. Dej to sem. Okay. Dej mi sekeru. Tup. Dej sem. Haha, máme sekeru. Dobrý, nic, jdeme spát. Co vím tak nějak je, že stromy se dají kácet jenom určitý, ne všechny. Padá! Nebo co se volá? Hele, prkna, nekecej. Potřebuji jídlo. Jídlo. Nevím, co se stane, když budete hladovět. Asi, to je logicky, no. Asi vám to bude ubírat zdraví, že jo. Jelen. Takový barevný, svítící. Tak jsme viděli dalšího místního obyvatele. No tak, jako fakt, minule jsem tady měl hub, tyjo, že jsem neviděl, co s nima a teďka nemůžu najít jednu pitomou houbu. Jednu, nebo dvě aspoň. No, tři nebo čtyři by byly lepší teda, ale... Nebo bobule. Inventář plnej. Vyhoď to. Bobulí zatím nebudu, protože je potřebuju na tu mapu. Houby, kde jste? Ty vole, to je jak když já normálně v reálu houbařím. Nic. Já jdu s košíkem, lesem. Nic. Nikdy žádná houba. Za mnou jde táta a dva košíky plný. Ty vole, ani houba? Jako fakt? Houba, super. Jsem houbu. Ale uvidíte, jakmile budu najezený, tak všude budou houby. Houby, kde jste houby? Houby. Vidíte to? Člověk na ní musí zavolat asi. Obdobují se houby po čase. No, zůstává po nich něco, ale nevím. Tak dlouho jsem ještě neměl šanci to prozkoumat. OK. Tak, takže co? Tři planky, jedny bolty a co bylo to další? Driftwood, OK. Vůbec nevím, jak funguje vaření tady. Tak, driftwood. To nejdeme jenom u vody, takže musíme jít tady podél. Stejně potřebujeme furt ty tři planky a jedny bolty, takže musíme jít nahoru. Jak to, že full? Co full? Proč full?
Ne, full. To prčit, to taky potřebuji vzít. Že já nemůžu nic odhodit na zem. To je ten problém. To můžu, já potřebuji ty bolty. Ne, tam není ani jeden. A tak budeme muset vyrobit, no. To myslím, že můžeme vyrobit. OK, tak jdeme zpátky. Jo, tady takový nějaký výlez ven. Takže takový předěl. Tak když v World of Warcraft vycházíte z jedné zóny do druhé. Uvidíme. Časem se tam dostaneme. Teď musíme hledat jídlo. Tak jako zatím největší challenge na hard mod je tady, že nemůžete najít houby. No. Škoda, že to nemůžete hodit na zem. To je něco, co mě trošku jako štve. Odhodíte věci z inventáře a puf. Asi jste je zahodili někam do lávy nebo něco. Prostě jsou pryč. Zmizeli, jsou fuč. Už je nenajdete nikdy. Sluníčko nám už téměř zapadlo. Teď bychom teoreticky měli být schopni postavit kuchyň a začít vařit. Dalším cílem bude udělat šperhák. Pryč s tebou. Dobrá. Pojďme zkusit vyrobit to. Bolt. Trubku. Lup. Výborně. Tak, máme kompletně všechno. Takže máme kuchyň. Můžeme míchat ingredience a připravit jídla na cestu. A můžeme prodloužit kuchyň skleníkem. Můžete udělat skleník. A tam pěstovat věci pak. Cook food. Ale vezmeme toho víc, uvidíme se z toho... Palivo, OK. Řepa je docela dobrá. Jsem udaven. Ale počkáme. Uvařeno. Uvařené jídlo. Někde jsme vzali zavařovačky. Super. A máme uvařené jídlo. Úplně doplna nám to dá. Ty kráso. Trošku dá zdraví a trošku teplotu. Sežrat. Nice. Teď ten skleník. Teď možná skladiště, protože máme plný mapu uděláme. To rozhodně uděláme, to můžeme udělat. Počkej, health, co tady je? Lékárnička! Mimochodem je to docela velký, no. Jsme tady. A je to takhle velký. Šperhák, vidíš to? Musíme podívat. Šperhák. Máme a to bychom museli vyrobit. Tak. To nám bude zabírat místo v inventáři. Fuck, okay. No nic, tak jdeme směr... Prvé půjdeme tady. Zkoušíme si to tady, to je nejblíž. Prší. No neke. Že jo, ty šperháky budu přicházet. Nevím, Osekra nemá žádný jako zdravý, jako ve všech jiných survival hrách. To taky asi ne. Tam ještě není žádná minihra. To doufám, že časem dodělaj. Aby tam bylo něco, jako že musíte udělat, jak ve Skyrimu nebo... Tak, ty sem. Wire máme, hřebíky máme, prostě potřebujeme prkna. 28 prken. Vyhladový. Jasně vedle. 4 extra bedny. Počkej, my tam máme... my máme půdu za prvý. Tak to je super. Máme 4 extra bedny. Stejně velký. A... Další místnost. Ty vole, těch jako... Počkej, těch místností tady mnohem víc, než jsem myslel. Tak, jdeme na druhou mítinu, tam rozsekáme ty krabice a dostaneme se do těch beden. Fakt, že všude jsou houby. Provazu tam máme docela dost, co? Teoreticky by to tady všechno mělo zůstat. Lime minerál.
Tam bude ta jeskyně. OK. A dva dokonce. Tady by měly být ty stromy. Není tady ten vchod, nebo kde ten? OK. Je to taková uzavřená... OK, ty dokáce, dobrý. Co z nich bude? Z nich bude určitě super duper množství dřeva, ne? Oh. Pryskyřice. Nože jdeme asi domů. Ale houba. Jak si tam tak sedí. Provokuje. Tyjo. Jsem si ani nevšiml, jak to vypadá zvenku. Hezké. A bude to ještě větší.